Dnes vám představím luxusní mezonetový byt, který se nachází v pražské čtvrti Veleslavín. Atypický byt s podlahovou plochou 117 metrů čtverečních spojuje 5. a 6. podlaží bytového domu dřevěným točitým schodištěm. Dominantou tohoto bytu je téměř 30-metrová terasa, ale jsou tu ještě dvě lodžie a balkón. Protože se jedná o střešní apartmá, jsou tu samozřejmě všechny pokoje vybavené klimatizací. Byt je vytápěný vlastním plynovým kotlem. Byt má svou polohou výbornou dostupnost do centra metropole, na letiště nebo do přírodní rezervace Divoká Šárka. Tam se ostatně můžeme podívat přímo z terasy. Stanice metra i vlaková zastávka jsou přímo před domem. Jestli vás tenhle byt oslovil, zavolejte mi a budu se na vás těšit na prohlídce.